Nové město, nová škola, noví spolužáci. Eva z toho byla pěkně otrávená. Seděla před školou a pozorovala dovádějící děti. Házeli si míčem, běhali a smáli se. Evě ale do smíchu nebylo. Stýskalo se jí. Nechápala, proč právě ona musí měnit školu a kamarády. Hej, ty tam! Chceš si s náma pinknout? Zakřičela na ní blondětá holčička a hodila jí balon. Ne, nemám na to náladu. Odsekla smutně Eva a vrátila míč obloukem zpátky. Školní zvonek ohlásil konec přestávky a tak se otočila a zmizela za školními dveřmi. Ve škole je děsná nuda, mami. Nikoho tam neznám, je mi smutno. A vůbec. Proč se pořád musíme stěhovat? kňourala doma nespokojeně. Ale di, za chvilku si na to zvykneš a bude se ti tady taky líbit. Zkusila jsi proto něco udělat? Jsi moje šikovná holka, věřím, že to zvládneš. Usmála se na ní maminka. Mámě se to řekne, udělat, udělat, ale co mám dělat? Povzdechla si smutně, nemám tady žádnou kamarádku a vlastně ani nechci mít. K čemu taky? Druhý den ve škole se Eva snažila ze všech sil. Hlásila se o 106, se zadanými úkoly byla vždycky hotová jako první a v matematice dostala z příkladů jedničku. O přestávce ji na chodbě zastavila paní učitelka. Evo, všimla jsem si, že jsi šikovná na matematiku. Měla bych pro tebe malý úkol, Věra z vaší třídy je už druhý týden nemocná a potřebuje dohnat učivo. Co kdyby za ní po škole zašla a pomohla jí? Neznám ji. A ona mě také ne, namítla Eva. Mohl by za ní jít někdo, kdo ji zná. Já tam nepůjdu. Moc by si jí pomohla. Ale když nechceš, tak nemusíš, řekla zklamaně paní učitelka. Víš co? Než odejdeš ze školy, ještě se za mnou zastav do kabinetu. Něco ti dám. Dokonce vyučování bylo najednou tak daleko. Eva nedokázala myslet na nic jiného. Co pak jí asi paní učitelka chce dát? Snad se na mě nezlobí. Když zvonek ohlásil konec poslední hodiny, rychle si sklidila věci do aktovky a za chvíli už klepala na dveře kabinetu. Paní učitelka jí podala velkou bílou obálku. Otevři ji až ve chvíli, kdy ti bude hodně smutno. Je to kouzelná obálka, která ti od smutku zaručeně pomůže, ujišťovala ji. Eva poděkovala a šourala se domů. Nejraději by se do obálky podívala hned. Smutno mi je, což o to. Ale nevím, jestli mi je hodně smutno. A jak se pozná, že je mi hodně smutno? přemítala utrápeně. Doma dala kouzelnou obálku do šuplíku a snažila se na ně zapomenout. Ale jak už to tak chodí? Na co myslet nechceme, to se nám zrovinka honí hlavou. A na co chceme zapomenout, o to víc na to myslíme. A stejně tak Eva. Chvíli dělala úkoly, chvíli koukala z okna, ale v hlavě měla po celou dobu jen a jen velkou bílou obálku. A když měla do prvouky odpovědět na tři otázky: kde je nejbližší hasičský sbor, jak daleko bydlíš od městské knihovny a která významná osobnost se ve městě narodila, vzdala to. Jak to všechno můžu vědět, když tady bydlím sotva týden? Mumlala nespokojeně. Teď už jsem ale opravdu hodně smutná. Je nejvyšší čas rozdělat obálku, rozhodla se nakonec. Netrpělivě sáhla pro nůžky, šmik, šmik, a z obálky na ní vykouklo malé psaníčko. Eva očima rychle přeběhla úhledně napsané řádky. Evo, jestli jsi opravdu hodně smutná, zajdi na návštěvu. U dobré kamarádky tě smutek určitě přejde. Nemusíš chodit daleko. Zavolej věře a domluv se s ní na doučování. Pod podpisem paní učitelky bylo ještě věřeno telefonní číslo a adresa. To je mi teda kouzlo. Paní učitelka mě pěkně napálila. Brblala zklamaně. Ale co? Třeba mi Věrka na oplátku pomůže s těmi otázkami. Hubky, dubky k telefonu a už vytáčí číslo. Ahoj Věrko, tady je Eva Svobodová. Jsem tvoje nová spolužačka a ráda bych ti pomohla se školou. Prý jsi hodně zameškala. Co ty na to? Ptala se nejistě do telefonu. No jasně, už jsem druhý týden doma a děsně se nudím, budu ráda, když přijdeš. Za chvíli byli spolu. Evička pomohla s matematikou a Věrka na oplátku ukázala na mapě vše, co Eva potřebovala. A ještě jim zbyla chvilka na hraní. Při loučení se domluvili, že se příští týden sejdou znovu. Po cestě domů bylo Evičce náramně. Hopsala a poskakovala, až jí copánky lítaly. Věrka je bezva kamarádka. Má doma spoustu zajímavých knížek a skvělé panenky. Kouzelná obálka jí přece jen pomohla. Stýskání a samota byly rázem pryč. A jak to bylo jednoduché? Stačí jen chtít. Ve dvou je hned veselej, teď už to Eva ví. Zítra musí paní učitelce poděkovat. Ta obálka byla skoro jako kouzelná. A přátelství je ještě kouzelnější.